Příští stanice Blatná, konečná stanice. Konečná stanice, prosíme, vystupte. Vážení cestující, tento vlak je bez průvodčího. Předem zakoupenou jízdenku označte v označovači nebo si jízdenku zakupte v jízdenkovém automatu. Ale co pokud...
nádhera. Ještě si natočím příjezd a pak půjdeme spolu pro Petrou. Myslím, že ano. Protože přejezd už zvoní. Ještě si natočím ten příjezd toho vlaku a pak půjdeme do toho. Jistě. Takže odpoledne sem už zřejmě nemusíme. Ale zase zítra ano. To se ví. Ale že tady bude stát nákladní vlak, co jsem opravdu nevěděl. Ještě si to uložím.